Vidite, tek tad je ten drugi dio. Když se mu na to nešlo, tam jdou, tam nabíhají dobře. Rusové. No to snažím jako cílet. Nemohu dostat. Já jsem nikdy nemohl ubrat ani hit. E,
Edko. Ne, Ed. Ed. Pojďte. Pojď, mladá. Pojďte, Lusko. Lidi a já. Nebo to už lidi končí a lidi.